Čau lidi, já jsem Filigin.cz a tohle je další video, nebo první video z, jak se to jmenuje, Ninja Jump a je tu se mnou Jirka Box. Jo, čus lidi, já jsem Jirka Box. Tak můžeme jít to. Jo, tak počkej mě. Jo. Nebo já tě pozvu, já už tě pozval. No jo, tak jo. A je to taková hra, máte, je to, nemůžete, tady máte schopnosti od levelu a prostě jste ninjové a máte, prostě běžíte a Střílete po lidech. jo, a musíte být první ze 4. A nebo ze 2, nebo ze 3, já nevím, jak bych to vysvětlil. To bude jenom jedna hra. Můžem, už se to načítá. Potom děláme nový. Jo, my jsme jen 2, tak to bude dobrý. Co máš? Portál. Já taky. Hop. Hop. Rychlost. Ježiši. Teď jsem když tak já, jak mám nad sebou tu šipečku. A Filip je tam. Já jsem první. No Možná tak ty budeme jsi, spolu- ne, ty jsi mě trefil. Možná budeme spolu hrát. No, možná. Angliš, ne? Už nemusíš mluvit. Můžu. Hop. A. Ne, ty jsi mě... Ježiš! Ty takovej zmetek jsi mi tam dal tu krabici. Já to přeskočil, ten portál. Ne, Jo, já finish. Už Stejně čekám. Filip, já jsem byl poslední. Tak jo, tak dáme ještě jednu. Jo, rakety jsem získal. Dáme ještě jednu. Jo. Ježiš, zase re. Tak můžem. Go. Počkat. Něco. Co si dal těch schopností? Tak rychle. Aha. Jak si dal tady ty. Ta rychlost trojta je nejlepší. Prvně ty rakety. On se asi ani nenačte, tak budeme 3. Takže s náma někdo hraje. Rychlost trojta. Píš, já tě zpomalil? Ne. Ne. Sakra. Já mám normální rychlost.